Ahoj všichni, tady Kovy. Jsme uprostřed nejostřejší kampaně, takže si možná říkáte, jestli by nebylo lepší na ty další dny odcestovat někam na... Měsíc. Třeba, nebo na... Slunce. Tak vážný to zase není. Asi ne. Bohužel nejsme ani Jemi, ani Laika, takže nás místo cesty do vesmíru čeká čistě pozemské předvolební peklo, kdy se postupující kandidáti budou snažit určit... Co by ve druhém poločase mohlo na soupeře platit? Druhý poločas. Takže pojďme probrat kampaně ESA v rukávech roláku či flanelové košile, pravomoci, priority, jdeme na to. Dva kandidáti, my versus oni, dobro versus zlo, přímá volba prezidenta rozděluje společnost. Takže pojďme chvilku hledat, co oba muže spojuje. Za prvé, ani jeden z nich ještě nedávno prezidentem být nechtěl. O prezidentský post zájem nemáte. Ne. Opravdu vás neláká funkce českého prezidenta? Kolikrát už jste v rozhovorech říkal, že nechcete kandidovat? Mnohokrát. Nechci kandidovat na prezidenta. Oba byli v KSČ, oba kvůli kariéře, oba toho litují. Pokud jde o vstup do KSČ, tak ho považuji za chybu. Nejsem na to pyšný. Lituju to dneska, že jsem byl členem strany. Pavel studoval na zpravodajce, kurz započal před a ukončil po revoluci. Já jsem mnohokrát řekl, že jsem studoval zpravodajský kurz. Babiš spolupracoval se Státní bezpečností. I když to teď popírá... Jsem s STB nikdy nespolupracoval. Nic jsem nepodepsal. Před nástupem do politiky o své práci pro STB otevřeně mluvil. To byla normální STB, tam chodili a my jsme museli vždycky, když jsem potkal cizince, napsat zápis, hlásit, zprávy. Ano. To byl normální PZP. Já jsem nebyl žádný hrdina. Za třetí jsou oba ve starobním důchodu. My důchodci víme, jak těžko se skáněl cibulák. Myslím si, že na důchodce to nebylo tak úplně špatné. Za čtvrté dosáhli kariérních úspěchů. Petr Pavel v Jugoslávii velel jednotce, která z vlastní vůle zachránila 53 francouzských vojáků z obklíčení. Byl dekorován medailí za hrdinství, řádem Čestné legie, nejvyšším francouzským vyznamenáním a Záslužné legie, nejvyšším americkým vyznamenáním pro cizince. Byl náčelníkem generálního štábu armády České republiky a dosáhl na druhý nejvyšší post v NATO. Andrej Babiš vybudoval a stále ovládá Agrofert. Ten zaměstnává přes 30 tisíc lidí a skrze něj vlastní i největší mediální společnost v zemi, Mafra. Je pátým nejbohatším Čechem, vede hnutí ANO, aktuálně nejsilnější politický subjekt, byl ministrem financí a premiérem. Za páté, oba mluví anglicky, Babiš navíc francouzsky, německy a plynou babištinou. My chceme znovu motýle. A Petr Pavel zase sportovní poločas štinou. Druhý poločas. Mají diplomatické zkušenosti. Babiš jako expremiér, Pavel jako bývalý předseda vojenského výboru NATO. A společnou mají i řadu priorit. Priority. Oba chtějí otevřít areál Pražského hradu, jezdit mezi lidi, slibují aktivní mezinárodní politiku, diplomacii, transparentnost i hájení českých zájmů. To vše by šlo označit za program Petra Babiše. Pavel soustřeďuje svůj program na vzdělávání, životní prostředí i nezávislou energetiku. Babiš je více obecný, prezident se srdcem, slib respektu k ústavě i nadstranickosti. Ačkoliv vede nejsilnější opoziční subjekt u nás. Ano, slibem nezarmoutíš. Co ale prezident reálně může? Pravomoci. Ty stanovuje ústava. Místy ale tak otevřeně, že je možné jí kreativně vykládat nebo ohýbat. Ale co je to ohýbání ústavy? Hledání skulinek, slovíčkaření, prostě snaha o zvýšení svých pravomocí. Ústavou často překračoval Masaryk. Ten měl ale v Nové republice výsadní postavení a obří vliv. Beneš, někdy Havel i Klaus a samozřejmě Zeman. Ten dobře ví, že tím doslova proslul. Mě nikdo nemůže podezřívat, že si ústavu vykládám příliš úzkoprse. Ale třeba Baštovo přesvědčení? Budu-li zvolen, tuto vládu odvolám. A nesmysl to na ně, v ústavě je to napsáno. Bylo i na něj trochu moc. Ale ani já bych si nedovolil tento výklad. A to je co říct. Prezident jmenuje profesory, generály, soudce, vyhlašuje volby, jmenuje premiéra, na jeho návrh pak ministry. Jmenuje členy Bankovní rady České národní banky a Ústavního soudu. Nový prezident bude nahrazovat 7 končících soudců z celkových 15, včetně vedení. Může vetovat zákon, odmítne ho podepsat a vrátí ho do sněmovny. A dovolte mi tedy, abych si jednu bafnul. Malá pauzička.
Tak děkuji za tenhle vizuál a půjdeme trošku dál v našem scénáři. Ano, dál prezident propůjčuje a uděluje státní vyznamenání, milost, vyhlašuje dílčí amnestii nebo plošnou amnestii. Není to tedy všemocný vládce. Jak jsem říkal ve videu před 5 lety, občas mi přijde, že máme pocit, že nevolíme prezidenta, ale zlatou rybičku, která nám bude plnit všechny naše přání. Prezidentova moc je omezená, což ale neomezuje některé často zbytečné obavy. Obavy. Prezident vyhlásí mobilizaci. To může jen na návrh vlády. Ani ta, ani Babiš, ani Pavel nic takovýho nechystají. Prezident odvolá vládu. Pouze pokud by vláda sama podala demisi, nebo od sněmovny nedostala důvěru a demisi odmítala podat. Pak ano, jen tak z čisté jasna to ale nejde. Pardon, pane Bašto. Já bych na to zareagoval, podívejte se, tady jsou... Ne, to už není potřeba reagovat, pane Bašto. Pšt. Co když prezident zavede euro? To není jeho pravomoc. Navíc ještě roky nebudeme splňovat ani základní kritéria pro přijetí. No ale co když zvýší daně? Daňová politika není v pravomoci prezidenta. Může jen tlačit na politiky, vetovat zákony, ale nikoli sám daně zvyšovat nebo snižovat. Prezident zavede povinnou vojnu? Na to nemá pravomoc. Parlament by musel změnit zákony, nic takového se nechystá a oba kandidáti jsou navíc proti. Povinnou vojenskou základní službu já bych nedoporučil z mnoha důvodů. OK, ale určitě prosadí Green Deal. Ten už je schválený. Na evropské úrovni ho za nás v roce 2019 podepsal Andrej Babiš. Budoucí prezident může maximálně vetovat zákony, které se budou snažit strategii implementovat. No ale Pavel vítal ruský vojska a invazi. Pavlovi bylo v době invaze 6. O návštěvě sovětských přátel psal ve svém mladickém životopisu, za to se omluvil. Babiš i Pavel vstoupili do KSČ v 80. No a Babiš sem pozve zase Putina. Pouze na jednání o míru, proto nemá plán ani parametry, ale rozhodně ne jen tak na pofel. Dobře, tak jdem na kampaně. Přesně tak. Kampaň Andreje Babiše. Utrhne se lavina. Vás se nikdo z nich nezastane. Vám nikdo z nich nepomůže. Pavel, nebo Nerudová, nebo Fischer je reálnou hrozbou pro naši zemi. Bude ještě hůř. Všudy přítomnou krizi, která naši zemi drtí právě teď. Beznaděj, nejistota, strach. Česko se rozpadá. Naše země trpí. Už nemáme čas. Ekonomický, sociální rozvrat naší země. Všichni tady umřeme! Není nad to voliče pořádně vyděsit. Třeba válkou, odvozeno logikou. Voják chce válku, hasič chce požár, doktor chce epidemii. Hasiči nás zavlečou do požáru! Důvod? Kromě vábení nových hlasů musí Babiš, třeba překroucenou lží o nevíře v mír, odradit potenciální voliče generála. Voliče neúspěšných kandidátů, kteří zvažují, koho podpořit. Pavla tak spojuje třeba s vládou. Jen během povolební tiskovky tolikrát, že kdybyste při každý zmínce vlády kopli panáka, odveze vás do 15 minut rychlá. Pro vládnímu kandidátu panu Pavlovi, kandidáti vlády, nominant vlády, jde vykonávat jenom vůli vlády, provládní kandidát, provládní, a to byly všechno provládní kandidáti, provládní, to je kandidát provládní. Za poslední dny byste těch zmínek vlády napočítali možná i několik set. Pavel je občanský kandidát s podpisy od lidí. Vláda ho podpořila, nikoli nominovala. A jasně, určitě by byl ve větší shodě s vládou než Babiš, což by ale snad kromě pana Bašty byli úplně všichni ostatní kandidáti. Stejně se divím, že Bašta i s Marcelou Augustovou všechny neodvolal a nevyhlásil vítězství. Kdybych byl mladší, tak by to skončilo asi trochu jinak. To určitě. Babiš poukazuje na své politické zkušenosti, kontakty v zahraničí, perfektně vytěžil návštěvu Macrona a jeho tým zvládá určovat témata. Nutí Pavla reagovat, cílí na jeho slabiny a taky teda evidentně na blondýnky. Jsem na blondýnky, aby bylo jasno. Takže prosím vás. Co mě překvapilo, Andrej Babiš útočí i na to, co generál staví na odiv. Hrdinskou operaci, kterou Pavel vedl a byl za ní dekorován. Složil do roku 2015 a takových misí hrdinských tady byly stovky. On zveličuje ty svoje zásluhy. Ta mise nebyla nic mimořádného a samozřejmě ty misi velil někdo jiný. Stačí si přečíst článek pana Opaty v Reflexu. No tak jo, pojďme zjistit, co o misi bývalý náčelník generálního štábu Opata doopravdy říká.
Jak vzpomínáte na záchranu francouzských vojáků v roce 1992 a na akci, které jste se účastnil s generálem Petrem Pavlem? Chápali jsme to tak, že jsme prostě udělali dobrou práci, splnili jsme úkol a v té rovině Petr Pavel byl ten, který tu operaci řídil. No, ono se tohle kydání špíny může proti Babišovi nakonec otočit, ale svůj účel to plní. Ruku v ruce s řetězovými maily se daří děsit společnost, nyní je čas přepnout se zpět do módu hodného strýčka. Billboardy tlumit? No, tak to budeme měnit určitě. To jsme nějak nedomysleli, nebo kolikové. Vrátit do hry rolák. Moc mě to mrzí. A naplnit si kapsy duchovními předměty? Petře Soška, včera jsem ji ukazoval. Předměty jsem dostal. A nosím sebou. Ptáte se proč? Mezi nerozhodnuté voliče patří i spousta těch katolických. Volili Pavla Fischera a teďka váhají. Mám tady modlitbu, mám tady olej. O to vtipnější je realita. Já teda nejsem věřící, ale věřím na vesmír. Já taky. Proto mám v kapse po celou dobu tohoto videa. Máro, jistě. Pojďte sem, Máro. Mám v kapse figurku kosmonauta, jo, jsem dostal, mám pro štěstí, tohle. Čau lidi, na zádech má trvanlivost, ty mu dojde kyslík v červnu minulého roku, že on je mrtvý, nežije ten kosmonaut. No. Máte i teď v kapse miniaturu pražského jezulátka? Samozřejmě, jezulátko mám dvě dokonce. Já mám taky dvě, no tady mám v druhé kapse, mám druhého kosmonauta, no. Já věřím, že to jezulátko funguje. Pardon, Babiš získal nakonec podporu komunistů Miloše Zemana, naopak SPD tak dlouho hledala, jak situaci vyřešit, až jasné řešení nenašla. Babiše přímo nepodpořila. Suma sumárum je kampaň agresivní, útočná, pracuje se strachem a jestli zabere, zjistíme za pár dní. Kampaň Petra Pavla. Má hezký knír, což není ironická poznámka. Já uznávám, že knír na některé ženy působí přímo neodolatelným dojmem. Jeho knír má podporu od prezidenta, on sám od Danuše Nerudové, Pavla Fischera i Marka Hilšera. Což ale automaticky neznamená zisk všech jejich hlasů. Viz minulý volby. Součet hlasů Drahoše a neúspěšných kandidátů, kteří ho podpořili, přesahoval 3 miliony. U voleb ale dostal o 300 tisíc míň. Naopak Zeman voliče mobilizoval. Když hledám odpověď na otázku, proč se tak nestalo, nalézám jí v televizních diskuzích. Právě na ty by podobný flegmatický přístup... Nechtěl. Nechtěl? Ne. Nevyužijete prostoru? Ne, já myslím, že k tomu není co dodat, děkuju. Nejspíš nestačilo. Pavel tak oznámil změnu. Přidáme na důrazu. A první duely to potvrzují. Blesk ten svůj pojal přímo epicky. Připomínám, že se díváte na Souboj titánů a teď nás čeká takzvané prezidentské KO. Wow, dále nás čeká prezidentský smrtící koktejl. To je smrtící koktejl. Bafání legend. Dovolte mi tedy, abych si jednu bafnul. Prezidentský KO u všech figurek kosmonautů. Já mám místy z těch debat pocit, že... To celý je vedle, to celý je ujetý. A... To mě mimochodem přivádí na myšlenku, že vedle videa je tlačítko odběr. Tak tam mrkněte, jestli ho náhodou máte přihlášený, zapněte zvoneček, aby příští video za týden nebylo taky ujetý. Jako, že vám ujede. Pojďme dál. Kandidáti se každopádně nešetří, na Nově i na Primě to bude jízda a tu změnu zaznamenala i jinak často kamenná tvář generála. Mám velikou radost, to všichni vidí. Andreji Babišovi se podařil možná i přítomností jezulátka v jeho kapse zázrak. Rozesmát ho. Kolář se nám vždycky vnucoval, protože samozřejmě on potřebuje... S Trumpem nikdy nejednal, já jsem s ním jednal 5x. Generál si kromě voličů ostatních kandidátů potřebuje získat regiony, kde neslavil úspěch. Navštívil Ústí, Ostravu, Brno, vede kontaktní kampaň a zájem lidí ho očividně zaskočil. Abych řekl, že nic takového jsem ještě nezažil. Spoléhá navíc na silnou a dosud v prezidentských volbách nevídaně aktivní podporu Danuše Nerudové. Oba dva cítíme, že může nastat situace, kdy lidé prostě raději zůstanou doma a nebudou chtít jít k volbám a že je
já udělám maximum pro to, abych přesvědčila voliče, kteří mě volili, aby přišli k volbám. Jeho tým je tlačen do reakční pozice, ačkoliv zbývá méně prostoru pro vlastní témata, vymezení se proti Babišově politice stálo na úplném začátku jeho kandidatury. Znamená, kdyby Andrej Babiš kandidoval, tak to by pro vás znamenalo, že byste se pustil do kandidatury. Ano. A pokračuje dál. Pavel varuje před populismem, kumulací moci, jinak image řádu a klidu ani samotná kampaň nedoznala příliš velké změny. Já bych řekl, že pokud současná strategie nás dovedla, tak jak jsme teď viděli, k vítězství v prvním kole, tak není důvod ji nijak měnit. Sečteno podtrženo, generál potřebuje udržet voliče z prvního kola a přesvědčit ty ostatní, aby ho podpořili. Důležitý budou debaty a taky to, jestli ze skříně nevypadne nějaký kostlivec. Kostlivci a ESA. Kdyby ti kostlivci ve skříni Andreje Babiše opravdu existovali, dala by se kvalifikovat jako masový hrob. Například vyšetřování ve Francii pro daňovou trestnou činnost. Všechny ty offshory. To potvrdila francouzská finanční prokuratura. Historicky nejvyšší absence ze všech premiérů ve sněmovně. I v té nové byl Andrej Babiš přítomen jenom u čtvrtiny hlasování. Nakonec ale ani na to nedorazil. Já jsem mu telefonovala, upřímně vám řeknu, nebylo mu dobře, on bojuje s nějakou virózou. Stalo se to, že mi volala paní Šilorová. A já jsem byl v pyžamu a měl jsem tři vaječňáky v sobě a neměl jsem řidiče. Image krizového manažera zase podlamuje vzpomínka na COVID. Po bitvě každý generál. Právě ten nemá Babišovo paradoxní eso. Léta odkrývané kostlivce, kteří jsou jeho voličům vlastně docela ukradení. Naopak na generála může vypadnout nějaký úplně nový. Zatím je to v podstatě pouze předrevoluční minulost. I proto je ten počet kostlivců nesrovnatelný. Babiš hraje protivládní kartu. Opírá se o komunisty, některé voliče SPD, trikolory, přísahy a loví i mezi katolíky. Petr Pavel se opírá o tři silné kandidáty, menší škraloup z nedávných let, odpor, který si vůči Babišovi část společnosti vytvořila, i kampaň, která je vedena střídměji a rozhodně důstojněji. Budoucí prezident. Přátelé, je to na nás. 27. a 28. ledna rozhodneme a jasný není nic. Čekají nás debaty, další billboardy, útočné i obrané chvaty. Prezidentské KO. Nepochybně i hromada jezulátek a spirituality. Mě zajímá horoskop. Neváhejte a rozhodněte. Nenechejte ostatní, aby to udělali za vás. Možná nenajdete 100% shodu, ale kandidáti stojí na tak opačných protipólech, že nebude zase tak těžký vybrat při nejhorším to menší. Zlo. Hele, sledujete mě dlouhou dobu, asi dobře tušíte, že já už svoje rozhodnutí udělal, vás každopádně do žádného konkrétního tlačit nechci. Ať už si vyberete jednoho nebo druhýho, nejdůležitější je, že vezmem na sebe tu zodpovědnost, kterou máme a učiníme to rozhodnutí. Pak si můžeme stěžovat, ale ty, kteří se na to vykašlou, si můžou dalších 5 let stěžovat jenom těžko. Díky, že volíte. Hodně štěstí, pevný nervy do dalších dnů. Já jdu relaxovat někam do jeskyně. Přidejte odběr, dejte like, pokud se vám video líbilo, sledujte mě na sociálních sítích a zase za týden. Ahoj.